Krásný den, milí diváci. Vítejte u nového dílu podcastu Na dřevo, v němž se dnes zaměříme na stavařinu jako obor budoucnosti. A to ze dvou pohledů, z pohledu vzdělávání i praxe. Vysokoškolský profesor a proděkan na ČVUT Praha, který s nadšením spojuje dva světy. Teorii a praxi. Je mediátorem stavebních oborů, konstrukčních systémů a moderních přístupů. Nestraní cihle, betonu, oceli nebo dřevu. Dalo by se říci, že přistupuje k problematice profesorsky, investigativně. Radoslav Sověk. Milovník moderních technologií, které usnadňují práci, ale i život. V dřevostavbách se pohybuje celý život a má je doslova zakódované v rodinném DNA. Jeho otec a strýc se významnou měrou zasadili v 70. letech o vznik společnosti RD Rýmařov a tímto položili základní kámen prefabrikovaného dřevostavitelství v Česku. Zkušenosti si odmakal především v praxi, a to na stavbách ve Švýcarsku, Německu a třeba také v Norsku. Majitel společnosti Vesper Homes, Michal Šopík. Začněme trošku z nadhledu. Když se bavíme o stavařině jako o oboru budoucnosti, co ho brzdí teď v nějaké modernizaci? Co ho brzdí? To je hodně široká otázka, ale je to asi víc věcí. Nejvíc to asi bude myšlení lidí, které je nějakým způsobem zajeté a nějaká konzervativnost, možná setrvačnost toho odvětví. Tohle je věc, kterou se snažíme nějakým způsobem měnit. Děje se to, dá se to. Něco podobného vlastně se děje i tady na festivalu architektury v rámci stavebního hackathonu, což je jeden z našich takových dílčích projektů, kterými se právě snažíme ty v uvozovkách zajeté pořádky nějakým způsobem změnit. Já jsem přesvědčen o tom, že to bude nějakou dobu trvat a že jediným způsobem, jak jsme schopni věci ve stavebnictví měnit k lepší efektivitě, výkonnosti, možná i atraktivitě toho oboru, tak musíme začít u studentů na vysokých školách. Musíme s nimi pracovat, musíme jim ukazovat ty nejmodernější trendy, postupy, přístupy, práci s tím nejlepším, co vlastně dneska máme a nějakým způsobem to do nich dostat, zakořenit to v nich tak, aby oni si to potom přenesli do těch firem, kde budou pracovat, ať už budou pracovat pro menší firmy, pro nadnárodní koncerny, i kdyby třeba zůstali na akademické půdě nebo třeba šli pracovat pro státní sféru do oblasti stavebnictví, tak aby prostě tyhle ty moderní přístupy v nich byly zakořeněné takovým způsobem, aby je potom od toho svého zaměstnavatele vyžadovali, nebo aby byli sami ti, kteří je v té svojí společnosti budou nějakým způsobem pomalu prosazovat. Tohle je pro mě cesta, kterou se snažíme razit, kterou se snažíme jít a věřím, že by nám mohla klapnout, ale na výsledek si bude muset asi pár let počkat. Jak se vám to daří, už teď na to se vás budu ještě doptávat, ale Michale, jak velká je z vaší zkušenosti propast mezi tím, co se učí na stavebních fakultách, tím, co se děje na školách a pak tím, co od těch lidí požadujete vy v praxi? To je vražedná otázka. Pardon. to teďka vraždím jako spoustu docentů a profesorů. Já půjdu oklikou. My se musíme snažit, aby ta propast byla co nejmenší. Samozřejmě ona dneska může být v desítkách let a je to právě i práce tady s Radkem a s lidma, kteří jsou nadšení pro to stavařinu změnit, aby ta propast opravdu ona tam vždycky bude, mezi tou školou a praxí, protože ta praxe je hnaná inovacema, financema a různýma dalšíma pobídkama, ale úkol je ten gap zmenšovat na minimum a jestli se podaří to mít tak jednou, že ta mezera bude 3-5 let, tak to bude skvělý, protože vlastně ti studenti budou přicházet do aktuálních věcí, což ty jsou většinou 5 let staré, ale budou posouvat, budou moct přemýšlet nad tím, jak to dělají nově. A to je vlastně i to, co říkal Radek, a na to se napojím, my už to nezměníme. My už teďka těm studentům, kteří dneska jsou tady třeba na hackathonu, tak už jenom dáme možnost, nebo dáme jim informace, dáme jim zkušenosti, aby oni to potáhli. Protože to stavebnictví má velkou setrvačnost, je to prostě v řádech let, možná desítek let a udělat tu technickou revoluci, kterou potřebujeme, tak tu my už můžeme připravit, ale dotáhnout to budou muset ta mladá krev, ty mladé pušky. Radku, jaký zájem o stavařinu teď? Nebo jak se vyvíjí? Možná mě zajímají nějaké trendy. Ono to dost odráží i nějaká demografická křivka, vlastně, kterou tady jako máme a víceméně ten trend je teďko díky tomu, že se rodí jako mí a mí lidí nějakým způsobem menší. Nicméně teďko máme tady nějakou silnější vlnu,
která vlastně teďko dozrává a bude maturovat a vlastně teďko před náma, jako před vysokými školami, jsou nějaké dobré 4 roky, kde můžeme říct, že ten trend bude lepší. Předpokládáme, že bude lepší, i když pravdou je, že hodně často se nedá říct, že když se nám narodí víc dětí, tak ten procentuální nárůstek bude ten, který půjde na tu techniku. My předpokládáme, že ano, ale bylo by to hrozně bezvadný. Takže zájem o stavařinu je. Určitě není tak velký, jaký bychom si přáli na vysokých školách a určitě není tak velký, jaký si žádá praxe. Česká republika teďko stojí před mnohými výzvami. Jsou vlastně takový 3 velký výzvy, které Česká republika má. Je to jaderná elektrárna v Dukovanech, jsou to vysokorychlostní tratě železniční a je to dostupné bydlení. To jsou prostě 3 takový klíčové projekty, které spolknou obrovskou část stavebních inženýrů, nejenom stavebních inženýrů. No a potom samozřejmě je tady spousta jako dalších projektů, které nějakým způsobem musí jít. A tady to, co my generujeme jako vysoké školy, ten počet těch studentů není schopný uspokojit. Čili my bychom potřebovali, aby těch studentů bylo víc, aby se jich hlásilo víc, aby jsme jich dokázali víc nějakým způsobem provést tím vysokoškolským studiem a byli z nich úspěšní stavební inženýři, kteří ještě navíc v tom oboru zůstanou a budou se mu věnovat a ještě ho třeba budou rozvíjet. Bavíme se o generaci mladých lidí, kteří mají celkem vysoké nároky na to, jak si představují svoji budoucnost, jak si přejí pracovat. Tak co pro ně jako škola vy můžete dělat, abyste obor zatraktivnil? Tohle je hodně těžká otázka. Ono to trošku navádí k tomu, že bychom dokázali to studium zlehčit, ale to prostě úplně jako není to, co chceme. Že? My potřebujeme, aby ty základní principy mechaniky, matematiky, fyziky prostě musí znát. Jestli tady chceme navrhovat bezpečné konstrukce, tak tohle to jako nemůžeme obejít. My můžeme ten obor zatraktivnit, to je věc, o kterou se jakoby snažíme, protože dlouhodobě to stavebnictví není vnímáno jako technologicky pokrokový obor, bohužel. Ale to je, myslím, přesně ta věc, na kterou my musíme mířit. Já si myslím, že intelekt lidstva, to je i dokázáno, ten se prostě nemění. To, že mladí lidé jsou nezodpovědní, nemají úctu ke starší generaci, o nic nemají zájem, to už říkal Sokrates, to je taky věc, kterou tady známe jako dlouho. Takže neříkal bych, že ty mladí jsou dneska jako nějakým způsobem jako jiní, než jsme třeba byli my za mlada a tak dál. Ale ta doba je jiná, ta prostě je strašně dynamická. Věci se mění strašně rychle. A oni mají hroznou spoustu možností. Oni mají strašnou neuvěřitelnou škálu jako možností, co můžeme jako dělat. A to stavebnictví nějakým způsobem furt tak jako přešlapuje, úplně tam ta dynamika jako není. Jo. A to je to, kde my se musíme potkat. Ono to stavebnictví od toho průmyslu se jako liší. My nikdy nebudeme jako automotiv nebo prostě ostatní průmyslové obory. Prostě to stavebnictví je specifický. Je ale hezky specifický. My prostě děláme krásné stavby, děláme krásné domy, děláme krásné mosty. Prostě úplně úžasný inženýrský konstrukce, které tady po nás zůstanou leta, generace a na který můžeme být pyšní, že jsme jakoby postavili. A to je to, čím to stavebnictví jako vyniká a čím my ho musíme prodávat, ale na druhou stranu přes vlastně tady tyhle hodnoty my se tam samozřejmě musíme snažit propasovat i ty moderní prvky, které prostě dneska tomu světu vládnou, ať se nám to líbí nebo ne. Prostě je to nějaká naše role dostat do toho stavebnictví víc robotizace, víc automatizace a dneska samozřejmě i umělé inteligence. To jsou prostě věci, se kterými ti mladí dneska pracují, jsou na to navyklí, na digitalizaci, oni dneska všechno mají v tom svém mobilu, že jo, jsou prostě digitálně jako založení, pracují s tím jako úplně běžně. My potřebujeme ten jejich svět spojit vlastně s tím stavebnictvím a nějakým způsobem tady tyhle dva světy k sobě jako přiblížit a potom můžeme říkat, že to stavebnictví je atraktivní, že je přitažlivé. Michale, i z průzkumů, které se dělají mezi mladou generací a které zkoumaly, jaký je vztah mladých lidí k vědeckým a hlavně technickým oborům, vyplývá, že spousta z těch mladých lidí má pořád pocit, že technické obory jsou něco špinavého. Něco, kde budou buď ve fabrice, nebo právě na té stavbě, v těch montérkách a tohle bude jejich budoucnost. To vám klidně podepíšu, to tak je. Samozřejmě se ty děti dál straší na různých úrovních. Ty na fyziku nemáš, tam bude fyzika, je to samá matematika. A nebo se straší navzájem. Tam to jako začíná, ale ona ta pravda jako dneska je jinde a
tyhle ty obory se vyučují úplně jinak a vlastně, když si vezmeme matiku a fyziku, tak jsou to obory, který, když vezmeme dítě k sedláčkovi na jeho poutě, který on dělá pro tyhle ty ekonoma, myslím, tak on se svým synem vysvětluje matiku takovým způsobem, že já jsem na té přednášce zůstal a bylo to pro děti. Takže ono to jako tyhle strašáky časem zmizí, protože ty principy toho učení budou jiný. A vlastně je to špinavý, a ten obor jako v tom provozu vlastně je špinavý a byl to důvod třeba, proč já jsem odešel úplně od betonu. Já jako vystudovaný stavař, železobeton, cihla, já jsem nenáviděl tu věc, kdy se to jako navrhlo, postavilo a teď se do toho dělali díry různě velkým nářadím a teď jako vlastně pak tam byly ty hromady toho nepořádku, ty se někam museli odvážet, tak furt jste byli dneska, ale už to tak jako díky těm technologiím vůbec nemusí být a proto já jsem skončil třeba u dřeva, protože tam ta cesta se dostat k té technologii už byla před 20 lety. Před 20 lety se dalo už vlastně přinášet jako data z projektu digitálně na obráběcí centra. Byť to byly začátky těch obráběcích center robotů, ale už to šlo a dneska je to výrazně jako definitivně čistá práce, protože 80% té výroby probíhá digitálně. Nebo té přípravy a výroby probíhá digitálně, takže všechno se připraví, v modelu vytestuje na digitálním dvojčetě a pak se to distribuuje, jak je potřeba. Takže stavba bude vždycky stavba a bude to pro určitý typy lidí, který jako zaplať pámu pořád máme a myslím si, že budeme mít, ale ta stavařina, kterou známe jako 20 let, 30 let zpátky, už to dávno není. Já bych z toho betonu hrozně rád zastal. Jo. Že by toho, Já jsem to trošku čekala. My bez toho betonu vlastně jako nic nepostavíme. Jo. Prostě je to nějaký materiál, který je nějakým způsobem nenahraditelný. A každá stavba stojí na betonových základech. Bavíme se tady o Dukovanech, bavíme se o vysokorychlostních tratích, bavíme se o spoustě dalších jako projektů. A je to prostě materiál, který je svým způsobem nenahraditelný. Pro mě určitě a myslím si, že i pro celý stavebnictví. Dále tady jako zazněla hrozně vlastně zajímavá věc a to, že je to vlastně nějaká práce venku, je to vlastně něco jakoby malinko jiného, ale já si jako myslím, že to je naopak jako pozitivum jakoby tady toho řemesla, že vlastně máte možnost nesedět celý den jenom v kanceláři, ale prostě chodit ven mezi lidi, chodit ven na tu stavbu, vidět prostě, jak něco reálného vzniká. Že to je prostě jedno z nejhezčích jako věcí, který to stavebnictví má, že to je kombinace jako práce vevnitř a venku. Ta pointa je, že to stavebnictví to jenom prostě nějakým způsobem neumí prodat, jo. Ale když se to člověk jako zažije, tak potom už jako nechce skoro nic jako jiného, protože prostě má to nějaký svoje jedinečný kouzlo, který je v ostatních průmyslových oborech nenahraditelný. Vidět něco, co vám vzniká pod rukama, co jste si navrhl, to je prostě... Ta stavařina má jeden jako zásadní problém a to je obchod. My jako vlastně neumíme prodávat, protože to se jako stavařina byl poslední obor, kde se jako začal dělat pořádně obchod. Tam se většinou handlovalo nebo se sjednávalo, dojednávalo, ale obchod je sprostý slovo, takže se neobchodovalo. A my tím pádem vlastně my jsme nebyli nuceni ani tyhle ty vlastně věci dál jako na ty studenty nebo na kohokoliv jiného přinášet formou opravdu jako zaujetí prezentace a prodeje, tak jak to znají výrobky jakýkoliv jiný, od čokolády až nevím kam. Takže to teďka jako doháníme a atraktivnost určitě přinesou technologie současné, všechny ty věci, které ty mladí lidi mají k dispozici. Ale ještě jedna věc tam je, která si myslím, že to jako nakonec převrátí. Tím, jak ten svět se teďka odvíjí, tak stavařina bude jeden z mála, nevím kolik těch oborů bude, ale bude to opravdu malá množina atraktivních oborů, která bude umožňovat kreativitu. Něco navrhnout a postavit a vlastně udělat dílo jako takový, který fyzicky zůstane jako odkaz, už moc oborů nebude. V právničině už se to nikomu nepodaří. Dneska ty jazykové modely to prostě zařídí. Takže naše přidaná hodnota přichází a pokud my si ji správně uvědomujeme a uchopíme ji, tak vlastně na tu techniku určitě dokážeme přitáhnout víc lidí. Myslím si, že teď je to na vzestupu, ale potřebujeme přidat. A já kde můžu, musíme. A kde můžu, tak tomu pomáhám prostě dobrýma příkladama, aby byly jako v kontextu toho všeho. My opravdu musíme, tato země nemá jinou možnost, je tady spousta infrastrukturálních projektů, který musíme postavit a
prostě inženýr potřebujeme, to neexistuje jakoby jiná cesta, takže musíme se o to jakoby snažit. My teďko vlastně spouštíme takový program na základní školy, vlastně 2 roky běží, ale relativně jakoby je nový, jmenuje se to stavební gramotnost a vlastně promlouváme k dětem na základních školách takovým způsobem, aby si vlastně uvědomili, co to stavebnictví jako je. Snažíme se z nich trošku jako změnit ten zažitý jakoby přístup k tomu, že to je jakoby špinavý a hlučný a vlastně, že se furt ty stavebnictví se furt za všechno jakoby omlouvá, že když jdete kolem nějaký stavby, tak většinou je ověšená cedulema, omlouváme se vám za hluk, omlouváme se vám za prach, omlouváme se vám tamhle, ale že to stavebnictví je vlastně hrozně krásný obor. A ty děcka si to třeba mnohdy jako neuvědomují, ale vlastně, když se podíváte kolem sebe, tak celý život od toho okamžiku, kdy se narodíte, až do konce se pořád pohybujete v produktech stavebnictví. Permanentně pořád. V budovách, chodíte po nějakých chodnicích, jezdíte hromadnými prostředkama, jste v nějakém tunelu, chodíte se bavit někam do kina. Všechno jsou produkty stavebnictví, kterými potřebujeme. A jsou velmi jako nádherné stavby, které vlastně ta mladá generace si jich dneska ani tolik jako nevšimne. Takže jenom se snažíme v nich probudit ten přirozený zájem, aby byli všímaví k tomu svým okolí, aby si všímali vlastně těch krásných příkladů, těch krásných staveb, ať to jsou pozemní stavby, dopravní stavby, ať jsou to vodohospodářský díla, které tady jako kolem jsou, protože vlastně konec konců nic na světě nevytváří to prostředí kolem nás a neutváří ho tak moc jako to stavebnictví. A vlastně další věci, ještě si můžu jakoby poslední myšlenku sem jako vpustit. To stavebnictví vlastně, jak jsme se bavili o tom, že to je práce venku, vevnitř, má neuvěřitelně širokou škálu možností, kde vy jako můžete působit. Jo. Že vlastně je to strašně široký spektrum činností, co v tom stavebnictví jakoby můžete dělat. Že když prostě zjistíte, že práce venku vám nevodí, tak klidně můžete být celý týden zavřený v kanceláři. Naopak, když prostě nechcete být v kanceláři, můžete být venku, můžete si najít nějaký kompromis mezi tady těma pozicema. Je to prostě celoživotní záležitost, která nabízí neuvěřitelně širokou... Je to tak, je to jeden z mála oborů, který vlastně někomu, kdybych tom chtěl zůstat, nabízí kompletní ekosystém vlastně od studia až po důchod. Protože vlastně může postupovat na funkci nejenom senior, junior, ale může začít jako projektant, může pokračovat jako projektový manažer. Už ho to nebaví, může pokračovat jako kvalitář. Mám už nějaké přehled a zkušenosti, radši budu řešit bezpečnost. A na konci končím jako člověk, který řeší přes procesy, mám jenom přehled a okem se dokážu na tu věc podívat z nadhledu a poradit. To znamená, už jsem velice seniorní a chci chodit do práce 4 hodiny 2krát týdně, tak pořád tam máte místo, protože ty pozice jsou jako vlastně, to je tak flexibilně elastický systém, že my opravdu dneska máme ještě pořád v našich řadách lidi, pány a dámy, kteří by mohli být dávno v důchodě, ale oni jenom z toho titulu, že mají know-how, který je nezastupitelný a dokážou ho řešit pořád 10novým časem, protože ty zkušenosti tam jsou, protože nejhorší je, když ty lidi odejdou, tak já si vždycky říkám, jako kam to přijde to, co jako oni vlastně na sebe nabalili za celý život. Odpověď je nikam. Oni s tím odejdou. A to vy jako firmy nesmíte dopustit. To my se snažíme. A myslím, že všechny firmy, protože je to věc, my víme, jak tady bude vypadat situace s lidma za 30 let. Jako když se podíváte na demografickou křivku, která je teďko, když se podíváte na porodnost za rok 2024, tak přesně jako víte, kolik lidí se tady bude pohybovat za 30, 40, 50 let. A Méně, výrazně méně než méně. teď. Výrazně méně. Je strašně těžký sem jako lidi dovážet, nebo můžeme, ale to stavebnictví je řemeslo na, řekněme, 3 nějakých vrstvách. Máme jakoby ty řemeslní prvky, máme středoškoláky, techniky, máme vysokoškoláky, inženýry, takže jsou tam nějaké jakoby vrstvy. Jsme schopni jakoby dovést pracovní sílu, řekněme, na tu nejnižší pozici, ale na ty jako střední a vyšší už je to jako komplikovaný a výrazně jako složitější. Takže tušíme plus minus, kolik jako vysokoškolsky vzdělaných lidí tady bude. A myslím si, že ten trend, který vlastně tady bude a který vlastně firmám nezbude nic jiného, je prostě držet si ty seniorní pracovníky. Zbavit je třeba těch stresujících jako pozic, ale prostě držet tam to know-how, protože tady prostě ta potřeba po těch lidí, ta potřeba po těch lidech bude obrovská a bude čím dál tím větší a větší a větší. Čili vytvářet ty podmínky pro to, aby ty seniorní pracovníci v těch firmách zůstávali a ta firma fungovala dál. Potvrzuju, to potvrzuju, to tak je a ono se to vlastně už tak děje a zase
Je to mnohem lepší, ta debata dneska, než před 3 lety, protože dneska opravdu díky těm technologiím, umělé inteligenci, dneska tomu seniorovi přiřadíte toho asistenta, který mu pomůže s těma věcma, který ho stresovali, protože už není tak rychlej, není tak hbitej, neorientuje se, ani už nechce se orientovat v těch jako všech možných nářadích, které se dneska používají. A vlastně přesto tam, a potom, když tak ta věc se tak nastaví, tak tam velice rádi zůstanou. A to je strašně důležité. Jo, a teď, když se nás poslouchá tady nějaká mladá generace, tak doufám, že jako Což doufáme určitě, jo, tak vnímejte, jak je o vás jako neuvěřitelný zájem, jak budete hýčkaní, jak se vás ty firmy budou přetahovat, protože to stavebnictví prostě je a vždycky bude neuvěřitelně perspektivní obor, takže neváhejte a přijďte se na náma. Já bych se tady malinko zdržela a ráda bych byla konkrétní. Michale, jaký je vlastně konkrétní profil zaměstnance, které vy nejčastěji hledáte do Whisper Homes? Co od nich chcete? Chcete, aby měli vystudovanou ČVUT a to vám stačí, aby to byli absolventi, nebo co je vlastně to, co od nich potřebujete? V první řadě je důležitý technický základ. Řekl bych, že v dnešní rovině České republiky nerozhoduje, která to je škola, jestli je z Prahy, Brna nebo Ostravy. To je první věc, protože ty lidi přichází s různým nastavením, ale v případě, že to je technik, tak on má nějakým způsobem rozvinutý už jako vnímání té věci. A ten profil pokračuje dál. Pak vlastně už můžu říct, že úplně nechci teďka jako hanit středoškolák, vysokoškolák, dělat v tom rozdíly, štítkovat to, ale pak enormně záleží na vnitřním nastavení, z jakého prostředí ten člověk přichází a jakou má chuť něco dělat. Protože ta chuť dneska ty věci posouvat, ta jeho vnitřní motivace dneska supluje mnoho dalších let studia anebo technických dovedností. A tím, že vlastně je ten tlak na tu flexibilitu, tak ta chuť je jakoby hnacím motorem ty věci. Takže je krásný sledovat, přijdou 3 absolventi, de facto jako z různých škol, ty preference si můžete nějaký udělat na tom, jak jako vidíte, jak se odprezentovali a podobně. Ale do 100 dní máte úplně jasno, kdo z nich jako půjde, jako kdo z nich bude ten tahoun, protože ta motivace v té chuti je strašně vidět. Takže vlastně my dneska víc než jako než bychom studovali bakalářské práce a diplomové práce podobně, tak vlastně těm lidem první 3 měsíce dáme ochutnat celý ten koláč, který se jako nabízí a ty lidi se s tou motivací vlastně odkryjí, kde je jejich talent. Takže vlastně my na začátku, když to řeknu, tak jako vlastně plošně se s těma lidma pobavíme a pak investujeme do toho nějaký 3 měsíce, aby jsme zjistili ten jejich talent, protože někteří přichází na pozici projektant, ale ukazuje se, že z něho bude provozák jako blázen, druhý je opravdu pečlivý, takže nakonec skončí někde v nějaký technologii, technolog a podobně, takže ten profil je vlastně vzdělání důležitý platforma a pak už jako necháme ty lidi působit. Když se ještě na malou chvilku vrátím k té první otázce, k té propasti, ať už je jakkoliv velká, mezi vzdělávacím systémem a praxí. Jak dlouho vlastně z vaší zkušenosti trvá, než se z absolventa, který k vám nastoupí, stane plnohodnotný parťák, zaměstnanec, kterého můžete vypustit do toho světa a funguje autonomně? Jak dlouho to trvá? Dlouhá cesta. To je blbý, ne? To je blbý. Na druhou stranu to patří k tomu ekosystému a vlastně takhle na ty principy a procesy v té firmě na to musí být nastavený, protože ten člověk jako za rok vlastně se zorientuje a víme, kde má ten talent a můžeme ho rozvíjet. Za 3 roky už jako může být vlastně de facto samostatný a to tak jako průměrně i je. A ten jeho další rozvoj, aby se z něho stal opravdu mistr, tak na to je někde popsaný, teď si nespomenu, kde jsem to četl, ale je to 10 000 iterací. A to je situace, kdy jako vlastně vy uděláte nějakou zkušenost, dostanete na ní zpětnou vazbu. A tohle někomu trvá ty 3 roky, ale někdo tam není po 10 letech. Radku, co může vzdělávací systém, ve vašem případě univerzita, udělat proto, aby se to období vlastně zkrátilo, aby to pro absolventy nebylo tak těžké a tak dlouhé zapojit se do praxe plnohodnotně? Tady ta otázka má víc odpovědí. Jo. Já bych tady podtrhl to, co říkal Michal, protože my, jak se jakoby hodně bavíme s těma stavebníma firmama, tak to, co oni vlastně nejvíc očekávají hned po tom vzdělání, je ta jiskra v tom oku. Jo. To, co tady jako Michal vlastně říkal, že ta chuť jako táhnout tu firmu a dýchat za ní. Jo. A to je strašně jako důležitý. Potom
asi si teďko budu střílet do vlastní nohy, ale jestli ten absolvent je z ČVUTu, z VUTu, z VŠB, jestli je z Plzně, jestli je z Liberce, jestli je z Jižních Čech nebo odkudkoliv jinak, vlastně už nehraje jakoby tak strašně zásadní roli. Oni prostě potřebují člověka, který bude zapálený do té práce. A to je zároveň taky role té školy, ne? Zapálit ty lidi, nebo minimálně podpořit ten plamen, který tam někde podpořit hoří. ten plamen. My jako vysoké školy musíme naučit přemýšlet v souvislostech, myslet kreativně, ale zase na druhou stranu i kriticky. Tohle je jakoby naše role, vyprodukovat vlastně lidi, kteří nějakým způsobem zvládají řešit problémy, které ještě nikdo před nimi neřešil. Což je ten rozdíl mezi střední školou a vysokou školou, že prostě vysokoškolák by měl vyřešit problém, k kterému třeba řešení zatím nikdo jako nevymyslel. Prostě když ho postavíte před věc, která prostě nevíte ani vy, jak s tím jako naložit, tak on se k tomu nějakým způsobem postaví, nějakým způsobem to jako vyřeší. To je ten profil toho vysokoškolského absolventa v jakýmkoliv jakoby oboru. Jo. A na jednu stranu ano, je to naše úloha, na druhou stranu dost jakoby je to spojený s tím vnitřním nastavením toho jakoby člověka. Jo. Že když k nám na vysokou školu přijde člověk, který prostě tou vysokou školou projde bez nějakého jako většího zapálení pro ten obor, tak jako s tím hrozně těžko jakoby něco uděláme. Jo. Protože to vnitřní nastavení těch lidí už jde trošku jako mimo nás. Jo. Takže naším jakoby cílem je samozřejmě generovat inženýry, kteří jsou schopní, kteří jsou kreativní, kteří mají kriticky myslet a kteří mají to zapálení pro ten obor a chtějí ho nějakým způsobem posouvat dál. To je jako ideální absolvent. A to, co pro to můžeme udělat, je samozřejmě mnohem větší propojení s praxí. To je jako naprosto jako zásadní věc, kterou by se ty vysoké školy měly ubírat, a komunikovat s těma firmama, poslouchat vlastně to, co oni jakoby chtějí, poslouchat vlastně, jaký profil toho absolventa je pro ně jakoby ideální a najít nějaký konsenzus, protože samozřejmě nějaký portfolio znalostí ten student mít musí, je zodpovědný za obrovské inženýrské konstrukce, čili prostě znalosti mechaniky, fyziky, matematiky, prostě v nějakém měřítku mít musí, ale v jak velkým to už potom by mělo být třeba na dialogu s těma firmama, aby jsme dokázali vlastně produkovat inženýry, kteří najdou uplatnění a se kterými firmy budou spokojení. Já bych chtěla otevřít ještě jedno velké téma, a to jsou ženy. Jak moc je moderní stavebnictví, stavařina pro ženy? Kolik jich tam teď je? Na fakultě stavebnictví to zlepšuje. Vlastně je to hlavně díky architektonickým oborům, ale věřím, že právě i ty moderní technologie můžou nějakým způsobem tu diverzitu zlepšit. A nebavíme se třeba jen o ženách, ale i třeba o tělesně postižených a tak dále a tak dále. Je to věc, kterou si myslím a jsem přesvědčený o tom, že ty moderní technologie, tak jak jsme se tady o tom bavili, můžou ten obor zpřístupnit ženám. Protože když se podívám na stavbu, tak jak kolem ní třeba teď jezdím, tak tam moc žen nevidím. Je to... A pak mají pocit, i v těch průzkumech to tak vychází, že je to obor, který není pro ně. Ano, a uniká vám polovina populace, je to tak. kterou potřebujete. Je to tak, je to jako silně mužské prostředí, a to možná, nevím, jestli Michal potvrdí, minimálně jako na té stavbě, jo. Že to je ten core toho stavebnictví, je i ta výstavba, že postavím ten barák a prostě na té stavbě to opravdu je jako hodně silně mužské prostředí. Nicméně to stavebnictví není jenom ta výstavba, je to prostě spousta procesů před, příprava, projekce, rozpočtování a tak dále. Potom je ta výstavba, potom je samozřejmě správa a údržba té budovy nebo té stavby a tam si myslím, že to místo pro ty ženy je. Dneska určitě se ta situace lepší se, myslím si, že se to vyrovnává a je to určitě dobře. Michale? No, to prostředí zatím jako úplně není příznivý jakoby ženám, protože vlastně ta část provozní, ta je velice složitá, protože tam jsme v úrovni, kdy by třeba bylo dobrý někomu něco vysvětlovat, ale ono potom rychlejší je, nebo jednodušší to vzít za ten správný konec a říct, takhle to bude a vy o tom prostě nepřemýšlíte. A tohle jsou vlastně jako věci, které vychází z ega těch, se kterýma se pracuje a někdy to jako není jako jednoduchý, to vlastně někdy to není ani příjemný, ani chlapům, jo. Protože tam dojde jako ke střetu třeba ostrým a tím, že ti chlapy vlastně ty střety berou jinak než ženy, tak to prostředí je takový těžší. Nicméně, co se ukazuje v dnešní době, tak se otvírá díky tomu, co se děje a jak se vlastně pracuje ve stavařině víc a víc digitálně, tak ty ženy naopak, ty teďka, co přichází poslední dobou nám do toho prostředí, tak my kvitujeme s velkou láskou, protože oni začínají v tom dělat ty věci, které zase ty chlapy jako neumí.
A tím, že dneska vlastně ta flexibilita, ta dynamičnost v těch všech oborech a ve staveřině nejsme pozadu, tak to naopak zase nezvládají jako úplně chlapy. Jo. Takže ty ženy dneska se v tom orientují třeba v tom projekt managementu mnohem líp než chlapy, protože tu flexibilitu dokážou líp pojmout, ta dynamičnost, protože už doma zvládají docela dost projektů, tak tu dynamičnost se svojí drahou polovičkou dokážu prožít úplně jinak než já, protože já v některých situacích, když to jako vidím ve firmě, tak si říkám, to tak odmlávla. A já bych tady tekl úplně nervy jako po koberci a takhle se to vyřešilo za 3 minuty a byl klid, protože tam ještě hraje velice jedna zajímavá hra a to je to, že jak to byli jsme zvyklí na ty střety, tak dneska, když se jako změní to hrací pole a vlastně ten ego to má vysvětlit jako té ženě, tak on vlastně k tomu přistoupí jinak. Kdyby to měl vysvětlit mě, tak to bude velice vybraná řádka slov, jak by si to představoval, jak by to nemělo být. A v tom nám strašně pomáhá dneska vlastně ta situace, jaká je, protože navíc ženy se výborně orientují v moderních nástrojích všeho druhu, mnohem líp než chlapy. Takže jako vlastně máme takovou obrácenou jako filozofii, že nám jako vlastně k těm moderním technologiím inklinují konkrétně třeba umělá inteligence dřív ženy než chlapy. Jo. Takže jako budoucnost je otevřená. Otazník je ten provoz, ten je takový hardcore a asi ještě nějakou dobu bude, ale i ty technologie se tam změní a je pravda, že my ty ženy jako v tom potřebujeme, v tom stavebnictví, protože je to vyloženě opravdu teďka takový jako víceméně pánský klub a myslím si, že se nám bude dařit líp, když některé věci se prostě vyřeší diskuzí, než jako hrubou silou. Pánové, vy jste říkali, že se stavebnictví neumí úplně prodat, tak já vás teď do toho trošku dotlačím. Na závěr mě totiž zajímá jeden argument, ideálně v jedné ve 2 větách, proč je podle vás stavebnictví obor budoucnosti? Je to obor, myslím, že jako jeden jediný obor, kde vlastně vytváříte něco, co tady zůstane po generace. Že? Dneska mobilní telefony, auta, prostě oblečení, to jsou prostě věci, které za pár měsíců nebo let jako zmizí. Takhle, softwary jsou druhý den zastaralý. Stavebnictví je něco, co tady bude vždycky. Máme tady úplně neuvěřitelně krásný města, úplně neuvěřitelně krásný inženýrský konstrukce, který ty lidi, kteří to postavili, můžou ukazovat svým dětem a svým dětem a svým dětem. Je to prostě něco, co tady po nás zůstane. Je to nějaký odkaz vlastně naší vyspělosti. A prostě tohle to žádný jiný obor nemá a mít nikdy nebude. Děkuju. Michale? Za mě je to osobní realizace. On se potřebuje každý realizovat, kdo říká, že ne, tak lže, protože minimálně v garáži zbastlil budku, protože to chtěli děti, nebo v lepších případech pánský klub, anebo ve stavbu do auta a tohle všechno je stavařina. Takže osobní realizace, protože za váma zůstává něco, co je vidět a to časem bude důležitější a důležitější pro všechny. Já bych tady to podtrhl, zůstává za vámi něco, co bude vidět. Hezky jsi to řekl. Radek Sobiak, Michal Šopík, pánové, díky moc za inspirativní povídání. Děkujeme. Děkujeme. A vám díky za pozornost, budu se těšit na viděnou u dalšího dílu podcastu Na dřevo.